Já vás vítám u dalšího videa ze hry World of Tanks a máme tady už po třetí za sebou odhalování tajných prémiových tanků a opět zavítáme přímo na osmý týry. Tentokrát ale půjdeme na trošku jinou národnost, než jsme tady měli doteď, jo? Měli jsme tady dva německý tanky, no tentokrát zavítáme někam jinam. Nechte se překvapit, ale nebojte, nebudete muset čekat moc dlouho, protože hned teď se půjdeme na ten novej tajný prémiový tank, podívat. TL1 LPC, což je teda docela zajímavý název. A tenhle ten tank je prémiový střední tank na 8. týru a patří mezi americké tanky, ne jako M48A2. Ne, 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 tohle to je opravdu americký tank. I když teda, když jsem ho viděl poprvé, koukal jsem na ten obrázek, tak jsem si říkal, že to je asi další britský prémiák, že jo? Že ten mě moc zajímat nebude, protože britský je mě prostě nějak neberou. Snad jedině TOK a AT 15 Ačko, možná ještě Excelsior, ale u těch osmiček je to takový, že hm, nic moc pro mě, nic zajímavého. Ovšem, tady u Američanů je pár zajímavých kousků na osmém týru a TL1 LPC se možná mezi ně zařadí. Uvidíme. Každopádně na první pohled, teda, když vidíte tenhle ten tank, tak si pravděpodobně řeknete, hm, to je ale pěkná korba z Chieftaina a zajímavá věž z 95 e 2 Ovšem, to byste neměli pravdu, stejně jako jsem neměl pravdu, a když jsem ho viděl poprvé, protože tenhle ten tank je trošku jiný. On sice jako na první pohled vypadá jako kombinace těle těch dvou tanků, ale není tomu tak úplně. Třeba i na té věži je vidět, že to slabé místo nahoře je trošku menší než u té T95 E2, takže je jasný, že tady nějaký rozdíly budou. No dobře, ale teďka už pojďme na ty parametry. Tomu, jak ten tank vypadá, se totiž budeme věnovat až potom. Tak, máme tady 1400 HPček, což je trošku méně, než má ta M48A2, ale pořád to nás střední tank na 8. týru je to docela dobrý. Pancíř ze předu je 88, z boku 50 a ze zadu 25. Takže je jasný, že ta korba je úplně papírová. I když zase, když se na to podíváme, ta korba má tvar ze předu skoro jako nějaký lítající talíř. Takže díky tomu by možná mohla něco odrazit, ale 88 je strašně málo. Takže dalo by se říct, že tanky, které budou podobně vysoký jako TL1 LPC, to prostřelej bez problému ale nižší tanky, přibližně takový tanky, který budou mít dělo ve výšce té korby, což mi teda teďka napadá jenom LT432 nebo ELCčko, tak takový tanky budou mít problém to do té korby zepředu prostřelit. No ale stejně, že jo, co je tohleto za pancíř, no, to je docela k ničemu, takže korba celkem papírová. Na věži je to trošku lepší, ze předu 177, z boku 76 a ze zadu 50. No věž je hodně pěkně pancéřovaná a navíc je kulatá, že jo, podívejte se na ten tvar a podívejte se na tu šílenost kolem děla. To znamená, že ta věž bude téměř neprůstřelná, jenomže právě kvůli tomu tam máme nahoře to slabý místo, kam ten tank určitě půjde prostřelit. No, na pancíř se podíváme asi víc, až půjdeme na ty obrá tohleto tanku, kde si tu budeme moct opravdu víc prohlídnout. Tady máme prostě čísla k pancíři, ale jak to bude ve skutečnosti fungovat, no, to si můžeme říct až za chvíli. Pojďme teda dál, máme tady výkon motoru a výkon motoru je 666, cože? Tohleto, to je docela zvláštní, nemyslíte? Co je tohleto za tank? Opravdu to má výkon motoru 666? No, dobře, jako, tak jo, proč ne, že jo? docela takový trošku ďábelský tank, ale proč ne? Dál tu máme dohled v základu 400 metrů, což je pěkný, protože to je stejně jako má ta T95E2 a to už je opravdu o něčem jiném tohleto. Jo, to už je dobrý. Maximálka 50 km za hodinu, což teda s výkonem motoru 666 může asi fungovat docela dobře. Jako není tohle to nějaký přepis nebo něco, já nevím, 666, to je moc velká náhoda, nemyslíte? prostě americký, džábelský, prémiový střední tank na 8. týru v tomhle případě. Je to jasný. Každopádně, když teda maximálka je 50 km za hodinu, což by jako na střední tank nebyl zrovna žádný zázrak, tak ale když se podíváme na zrychlení, tak nám to určitě trošku vylepší náladu. Zrychlení je totiž rovných 18. To znamená, že tenhle ten tank sice není kdo ví jak rychlej, ale má dost dobrý zrychlení a bude mít docela dobrou pohyblivost, aspoň teda v mezích svý maximální rychlosti. Takže tohle je docela dobrý a ten tank se hodně, ale opravdu hodně blíží k té T95E2 a to i ve více parametrech jak tak na to koukám. Pojďme na dělo. Průbojnost na základní munici je 208, což u prémiového středního tanku je docela dobrý, jako jo, je to dobrý. Ta průbojnost by měla stačit na těch osmičkách, samozřejmě, že jo, na devítkách, desítkách budou potíže, ale se středním tankem byste se měli nepřítel dostat nějakým zázrakem do boku, že jo, a tam už to prostřelovat bude. Na goldové munici to má 280, no a vzhledem k tomu, jak je to číslo, prostě rovných 280, tak to podle mě napovídá tomu, že ty goldy jsou hýty. Podobně jako to máte 95E2, protože jakmile nějaký číslo vychází takhle rovně, třeba 330, 340 a nebo 260, tak většinou to přesně vychází na to, že to jsou hity. Většinou samozřejmě, není to pravidlo, ale myslím si, že tohle ty budou. Průbojnost na výbušní munici je potom 45, což teda znamená, že výbušná munice tady bude prostě obyčejná jako u jakýhokoliv jiného tanku. Poškození na ránu je ale 280, což je na středním tanku hodně pěkný, takže za to velký pales nahoru. Přesnost 0,35 a čas zaměření 2,1. Tohle už je prostě něco jiného než ta M48A2. Jako jasně, tenhle ten tank má prostě papírovou korbu na rozdíl od té M48 a nevypadá tak hustě. Ale zase má výkon motoru 666 a navíc všechny parametry jsou lepší, že jo? Takže TL1 LPC vypadá dost dobře. Takže přesnost 0,35, čas zaměření 2,1, to je pořádný rozdíl. Nabíjení tu máme 8,4, což je docela dobrý, takže i nějaký to poškození za minutu to bude mít. A nakonec sklopení dělá 9 stupňů, elevace 19 stupňů. No, takže když se na to podíváme, tak co by u tohohle tanku mohlo být špatně, protože tady těch špatných věcí je jenom málo. Otázkou je, a to bude asi největší otázka pro ten ten tank, jestli ten pancíř bude fungovat na té věži a i na Tý korbě. Myslím si, že na věži jo, na korbě si myslím, že spíš ne a to by nebylo až tak dobrý, protože ten tank je zase docela velký, takže jako ta korba se dá docela trefovat a na té věži, že jo, to slabé místo je taky docela velký, takže to bude největší problém u odolnosti pancíře tohoto vozidla a možná u té goldové munice. Jinak ten tank je perfektní a velmi, ale opravdu velmi se podobá i parametrama tanku T95E2, což je ten speciální prémiový tank, což mi vlastně i připomíná, že bychom s ním někdy mohli společně vyrazit přímo na bojiště. To by bylo docela dobrý, že jo? Tak, ale teďka se ještě pojďme podívat na obrázky tohoto ďábelského tanku. Tak, máme tady takovýhle obrázek, kde je teda trošku víc vidět to slabý místo tady nahoře. A ono přeci jenom je to docela velký, no. Zase to slabý místo je dost velký. Přeci jenom, hm. Já jsem si říkal, že to bude trošku menší než u nějakých těch petnů a takových lech, ale ono to tam zase je. Jako je to nějaká trošku modernější věž petna, ale prostě bohužel furt to tam zůstává. Tak, jdeme dál, ještě takhle ze zadu. Líbí se mi, že je tady z boku ten ten pancíř, protože ten často pomáhá k tomu, aby ty jejich střely někde zmizely a neprostřelovaly, i když by vás měli prostřelit, takže to se hodí. A opravdu strašně moc ta korba díky tomu připomíná toho desítkového čívtejna, který byl za klanovou kampaň. No, opravdu vypadá to hodně podobně. Tak, pak tu máme takovýhle obrázek zase z jiného úhlu trošku, ale jakoby nic dalšího nám asi neříká, jenomže že na ten tank prostě vypadá dost dobře a dost ďábelsky. Tak, jdeme dál, pak tu máme takhle z boku, což už je teda trošku lepší. Tady si tak nějak můžeme prohlídnout, jak je ten tank vlastně veliký v porovnání se zbytkem toho terénu na té prochorovce, že jo, kde ten tank je vidět. A dalo by se říct, že ten tank je docela vysoký, bohužel. Jo, já bych řekl, že bude docela vysoký. Hm? Ale nejsem si stoprocentně jistý, no, jako ono porovnání s okolní krajinou samozřejmě je takový všelijaký, že jo. Tak to máme ještě takhle zepředu a tady konečně je vidět líp ta korba, ale já tam dám ještě jeden lepší obrázek, kde se na tu korbu můžeme podívat úplně maximálně a to je tady. Tak, jak to tady s tou korbou je? Ono to je docela sklopený, Hodně to připomíná tu korbu, co má T95 zase, ale podle mě T95 je má líp hmm. to sklopení tady u té korby není tak veliký, takže je jasný, že do té korby vás budou prostřelovat, když pojedete s tím letím tankem. Snad jenom opravdu ty tanky, jako je to LT, by vás nemuselo prostřelit, protože když trefí vrchní plát, tak se to prostě odrazí někam pryč, ale pokud trefí ten spodní plát, tak tam vás stejně pravděpodobně prostřelej. Takže bohužel s tím pancířem to zase není žádný zázrak. Ono tyhle ty tanky s úžasným pancéřováním na věži a opravdu zajímavou věží nemají až tak velký smysl. Za prvé teda kvůli tomuhle nahoře, to je prostě jasný, že jo, tam vás budou střílet a prostřelovat. I když tady jsou ty pozorovací periskopy, které budou stát v cestě té střele, i tak vás tam trefí a prostřelej pravděpodobně. Asi teda ne úplně každou ránou, protože zase trefujte si to na nějakou větší vzdálenost, ale i tak ono je to docela veliký, že jo. Takže bohužel a zároveň ta korba je prostě takováhle. U té M48A2 si říkám, že tam aspoň ta korba odrazí asi úplně všechno, což může být hodně zajímavý, ale tady... Tady ta korba neodrazí nic, no zase tohle má lepší pohyblivost, lepší přesnost, takže jako buď M48A2, která je pancerovaná, a nebo tohleto, co má lepší rychlost, lepší přesnost, lepší dělo. Takže asi tenhle ten tank vítězí, že jo, no. Tak jo, jdeme ještě na poslední obrázek, ten teda vypadá takhle, no a to bychom měli TL1 LPC, nový tajný prémiový tank a zároveň takový trošku ďábelský prémiový tank, takže uvidíme, co nakonec na bojiště přinese. Teda nebojím se ho tak jako E75, i když, nevím, možná bych se ho měl bát tak jako E75, že jo? No, nevím, uvidíme. Uvidíme, co tenhle ten tank přinese na bojiště a vy mi napište dolů do komentářů, co si o tomhle tom tanku myslíte a jestli se na něj těšíte. Já docela jo, jako na to, že je to americký tank, tak mě se z T95 E2 hraje hodně dobře, vždycky se mi s ní dobře hrálo, takže si myslím, že i s tímhletím tankem by se mi mohlo hrát docela dobře, když je celkem podobné, že jo? No jo, ale tady už to bude pomalu všechno. Ještě bych na závěr upozornil, že samozřejmě ten tank se teprve testuje, takže mu můžou ještě něco změnit, že jo, můžou mu ještě změnit parametry. Doufám, že mu nezmění výkon motoru, protože to by prostě ztratilo tu unikátnost toho tanku, ale něco mu samozřejmě změnit můžou. Teďka už ale opravdu, pojďme zpátky do garáže. No a dneska opět zakončujeme video s T95E2, což prostě je takový opravdu dobrý tančík, asi s tím v blízké době vyrazíme na to bojiště. Jinak tady je ta korba sice porobná, jenomže tady ta korba má pancíř 114 a to už je docela velký rozdíl při tom, jak je ta korba takhle sklopená, že jo. Škoda, že tady není to pancířování z boku a tady je to slabý místo trošku větší na té věži. No, jsem na to hodně zvědav, když tyhle ty dva tanky se potkají proti sobě. Musím to někdy porovnat přímo ty parametry, který tank je lepší. Protože já vůbec nevím, co z toho vyjde. No uvidíme. Každopádně z tohoto toho odhalení tajného prémiového tanku už je to opravdu všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že jste se v něj bavili, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký super komentáře, napište mi váš názor na diabelský prémiový tank, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře a pokud budete mít nějaké otázky, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Třeba opět ze hry World of Tanks. Takže zatím čau.